Tak nekuř, vole, ty jsi zaměstnaný, nemáš prachy. Uvědom si to. Jo, ale asi nějak tak pokud. Já jenom, abychom šli tak nějak, abychom ještě všichni. Takže jdeme, tudy jo? Jo, jo. Jo, děkuji. Jdeme, konečně ty někdo řekne, běžíme. Běžíme, ne jdeme. A jinak tohle je ta pověstná pistole, kdy když chceš pistolí rozbít sklo, tak si rozřízneš i ruku. Blbečku. To nebylo nic osobního. Hlavně nejlepší je, když tady máš tu rozbíječku skla. Tady. Tady. Za glorem. Za minutu to říkali před 5 minutami. Ty vole. 28, 27. Jak meduze. Připrav se, hrajem. Připrav se, hrajem. Ahoj, dnešní video se odehrává na airsoftovém hřišti Točná u Prahy, které je poměrně silně zalesněné a v jehož centru se nachází vojenský bunkr, kolem kterého se hrálo. Celá akce probíhala v módu Team Deathmatch. Zbraně, se kterými jsem hrál, jsou sekundární Glock 17 od VEčka s GPčkovou úpravou a primární Arcturus AR-15, osazená HPA systémem Polar Star F2 společně s EPSním regulátorem Maxflow. Já už vás nebudu dál zdržovat a pokud mě chcete podpořit, zanechte like, komentář nebo odběr a užijte si video. Téměř jistý, že jsem v této části někoho sejmul, ale bohužel jsem větrnice a neumím si zkontrolovat, jestli jsem si zapl kameru, takže příště. Markusi, nalevo na cestě.
tuhle chvíli čekám, až všichni tři nepřátelé přijdou za moji pozici, abych jim mohl sundat ze zadu. Často lidi dělají chybu v tom, že v okamžiku, kdy vidí více nepřátel, kteří se posunují k ním, tak začnou střílet a sejmou maximálně jednoho a dostanou následně hit. A podle mě, pokud to situace dovoluje, je lepší si vždycky počkat a sejmout je ze zadu. Mám dobrý jau, ty vole! Sorry. Mám tam vrtačku Black & Decker a prorazím zeď, chlapče. Sorry. One eternity later. Jsi někde z vrchu. No. Já jsem ho dal pozdě, sorry. Vrch metanu, vrch metanu.
Jo. Nice. Pity. 12 hodin, konec lesa. Já nevím, jestli to červený nebo žlutý. Jo, vidím. Mám ho. Další. Dalšího nevidím. Hned za ním. OK. Nice, dík. A dva máme levo. Bacha. Tady takhle je takový příkop. Jo, dobře, tak já ti pohlídám tu levo. Někde tam. Good job. Ne. Ani jedno. Hraju lidi férově, tak to se musí stát. A lidi už čas brečí. To bych hned pocítil. Kurva se snajperem. On tam vykukuje, on vždycky vykoukne a schová se. Já se zkusím vrátit tady za ten první beton o 3 metry dozadu a zkusím ho z toho jiného úhlu vzít, jo? Okay, check it out.
tady záznam ukončuje Friendly Fire a my se uvidíme příště. Ahoj.